Krásný den, tady Jezabel a Mike. Dnes zahrajeme hru s názvem Juro Jánošík z roku 2021, za kterou stojí Black Deer Games vlastním jménem vývojář Peter Jurkovský. Žánrově se jedná o akční puzzle adventuru s RPG prvky v low poly grafice a hraje se z izometrického pohledu. Hra byla ve vývoji přes 3 roky a měla by obsahovat 10 úrovní se skutečnými slovenskými hrady. Dočetla jsem se, že hrady autor modeloval podle stáhnutých půdorysů. Titul by měl navíc obsahovat i nějaký ten slovenský dubbing. A teď tady mám pár informací k autorovi. Ten se živí od roku 2012 jako programátor a od roku 2015 se věnuje hernímu vývoji. V tomto roce vydal i svou první hru s názvem Neon... Zkus to. Circle. Neon, ještě navíc. Neon něco, omlouváme se, na Google Play. Následovala hra Doodle Adventures z roku 2016, taktéž na Google Play a v roce 2018 pak vydal hru The Legend of Jánošík, anglicky zřejmě Janosik jenom, že jo, na Google Play a iOS. Co jsem se dívala, tak tu máme 2 Jánošíky a tento předchůdce našeho dnešního hraného Jánošíka byl v žánru akční plošinovky a zároveň si naopak můžeme i všimnout, že náš dnešní Jánošík je jeho první vydaná hra na PC. Autor neotálí a už tvoří od roku 2022 další kousek s názvem Wendigo Hunter. Zní to zajímavě. Já se přiznám, že tady tu grafiku, v který je tahle ta hra vytvořená, naprosto zbožňuju obecně. Já miluju tady tu low poly grafiku. Už to tady můžeme vidět v tom meníčku. Já strašně doufám, že ta hra mě bude bavit a že nás bude bavit a že nám půjde a že si ji strašně užijem. Prvně půjdeme do nastavení, protože se tady musíme změnit to rozlišení. Aby se nám to obecný český profil zapnuto. To asi musíme vypnout. Takže ovladač nemáme. Ovládání, grafika. Takže Ečko, aha. Mm-hmm. Používá se tady, já se jenom podívám, dobrý, nesekáme se. Používá se tady myš i klávesnice. Útok, kotoul, aha, tady se to. Střelba jako co, jo to je, jo jasně, kolečko. Mm-hmm. Já myslím, že to je má kolečko. No já jsem si taky říkala. Shift je speciální útok a sprint. Uh-huh. A space výskok, to, akce, to nás snad hra naučí. Protože tady ještě potom, to si potom ještě ukážeme meníčku, můžeme jít na grafiku. Teďka se nám to přeplo na celou obrazovku, jak můžeme vidět. A všechno, co asi můžeme mít zapnuto, máme to asi na maximum, to co jde. Audio necháme asi... To je takhle dobrý, tady vlastně ta hudba je trošku snížená oproti těm zvukům, což je vlastně dobře. Kredity nakonec, tak nic. Teď jsme to propálili. My jsme to vlastně řekli na začátku, ale... No, tady jsou hrady, jak jsme říkali, má to mít 10 úrovní a každá ta úroveň zřejmě bude mít nějaký ten slovenský hrad, ale teď, když na to klikneš, tak tady zatím ještě nemáme žádnou mapu. A ta mapa by měla taky odpovídat realitě tomu, kde jsou rozmístěny ty hrady. A máme tady pomoc, kde je takovej tutoriál, který já úplně nevím, jestli tady budeme číst, jestli nás to hra naučí, když dáme novou hru, anebo jestli to tady přečtem. Asi to přečtem. Přečtem si to. Takže pozor na zvonek, tady jsem říkala, že my jsme tu hru ještě nikdy nespustili, vůbec jsme ji ještě nespustili, nebyli jsme v té hře, jenom jsme se koukali právě tady na tu pomoc a na ovládání, grafiku a tak, jako to ovládání. A já jsem říkala, že mi to připadá Far Cry, protože ty máš Far Cry rád, že jo? Takže pozor na zvonek, zkus ho vyřadit dříve, než ho panduři použijí na přivolání posil. S bombou, takže tady bude mít nějaký bomby, můžeš ničit překážky a otevírat zamčené předměty jako brány a truhly. Mm-hmm.
To zní taky zajímavé. Mm-hmm. Po vypití energetického nápoje získáš na určitý čas nevyčerpatelnou energii. Během tohoto času můžeš neomezeně útočit. Výdrž se ti nebude odečítat. Aha, takže jako my máme jako ještě nějaký toolbar na to, jo, no výdrž. Já doufám, že ta hra nás... Tohle, to je asi zdraví, že jo? Toto vypadá, že to výdrž. To nevím. Hele, já doufám, že až tu hru zapneme, že nás to fakt naučí postupně, pomalu tak, aby jsme se do toho vžili a dostali to do rukou, to ovládání. Já taky. Já jako taky, no. Prozkoumáváním objektu můžeš najít nějaké předměty, jasný. Pokud máš náboje, můžeš střílet z pistole, takže tady už vidíš ten toolbar, to jsou pistole, to jsou náboje. Pro výstřel přesuň kurzor na nepřítele a zmáčkni kolečko myši. Oje, tak to bude chaos. Ha, tento strážce je rychlejší a silnější než ostatní panduři, má klíč od hradu. Co to znamená? Že ho musíme zlikvidovat co nejdřív? Nebo? Nevím. Nebo on nás? No musíme ho dostat, protože má ten klíč od hradu. Může se skrýt ve křoví, panduři tě neuvidí, a tady jsem se zase dělala srandu, že je to jak Assassin's Creed. Uvěznění zbojníci se nachází v podzemí, na osvobození některých z nich budeš potřebovat černý klíč nebo bombu. Mm-hmm. Každý útok valaškou tě stojí trochu výdrže, útok s nízkou výdrží je slabší a pomalejší, logicky. Panduři během noci vidí na kratší vzdálenost. Jasně, den, noc. To snad uvidíme, ten rádius toho. K vyhnutí se útoku nebo hlukám z pistole můžeš použít kotoul, pravý klik myši. Jasně. Pozor, svázaného pandura může rozvázat jiný pandur. Aha, takže svázat oba. Je výhodné použít speciální útok, levý shift plus levý klik, když je u tebe více nepřátel a nehýbeš se. Potřebuješ na to však více výdrže než pro normální útok, jasně. Takže se otočit, chápu. No. Útok ve sprintu, sprint levý shift plus útok, levé tlačítko myši, takže tady normálně budeme i takhle z výšky, to je dobrý. Pokud máš lano, rychlým mačkáním E můžeš svázat ležícího pandura. Aha. Pandur v bezvědomí plus lano se rovná... Svázaný pandur. A tady už jsme po začátku. Můžu říct, že zatím nám v pozadí hraje taková strašně příjemná hudba. Fakt jako příjemná, taková uklidňující, velice příjemná. A navíc já jsem možná teďka působím nějak užrala něco takového, ale já jsem jenom z té hry strašně nadšená, protože nejenom, že se mi líbí strašně graficky, ale jak když jsem tu hru už objevila, tak jsem z ní byla nadšená, strašně si ji chci zkusit. A hlavně, jak jsem včera psala i úvod tady k té hře, tak já jsem z toho vývojáře, od kterého jsem četla různý ty rozhovory s ním a tyhle ty všechny vyjádření a pročítala celý jeho web, tak mě je strašně sympatický ten autor, strašně sympatický, takže já doufám, že ta atmosféra se tam propíše a že nás to bude bavit. Já jsem taky zvrhl, ale se nám nějak osetmilo. Jdeme na to? Jdeme na to. Tak, jo. Aha, to počkat. Tak co si dáme? No normálně, zkusíme jako vždycky, to. No. Jo, zkusíme to. Hele, sluníčko, ne. To nebude dabovaný. Aha, já jsem myslela, že to bude dabovaný. Juro Janušík se narodil v roce 1688, vyrůstal ve vesnici Terchová, tehdejší Uherské království, dnes Slovensko, Žilina. V 17. století bylo dost divoké místo pro život. Já to asi nemůžu číst tak jako radostně. Tato oblast byla svědkem násilného řetězce proti Habsburského povstání, který vedl k rozšířené nejistotě a nestabilitě území. Německý panovník Jan Jakub Lovenburg získal kontrolu nad Terchovou a několika dalšími okolními vesnicemi. Jeho absolutistický styl panování přispěl k vytvoření sítě povstalců a zločinců, kteří se odmítali podřídit a upřednostňovali žít podle vlastních pravidel. Juraj Janušík se v roce 1711 stal vůdcem zbojníků. Tato banda ve své zlaté éře se stávala z 12 zbojníků, pocházejících z různých míst ze současného Slovenska, Polska a České republiky. Specializovali se na propady bohatých, obchodníky a jejich dám. To mělo být asi spíš přepady. Teď si říkám, že jo.
mě to bylo divný propady, jako. Já jsem si to totiž v hlavě, jak to čtu, i představovala, jak tam propadali někam. Jánošík a jeho chlapci se těšili velké oblibě mezi místními obyvateli, kteří jim často pomáhali skrývat se před zákonem, když jim hrozilo dopadení. Tuto oblibu a slávu získali tím, že se dělali o část své kořisti z přepadů. Zlaté prsteny pro mladé dívky v hospodách, kožešinové kabáty pro tvrdě pracující kováře, ozdobná dýka pro mladého chudého vesničana a tak dále. Tyto činy přispěly ke zrodu nesmrtelné legendy o Juraji Jánošíkovi, zbojní, který bohatým bral a chudým dával. Tomáš Uhorčík byl jedním z nejlepších vůdců zbojníků a nejlepším přítelem Jura Jánošíka. Když se Juro dozvěděl, že jeho přítelé dopadli panduři a uvěznili v některém z mnoha hradů na Slovensku, rozhodl se, že ho najde a osvobodí, kdyby ho to mělo stát život. Takže tady máme asi zřejmě pointu nebo příběh té hry? Prvním hradem, ve kterém se Juro pokusí nalézt uvězněného přítele, je hrad Strečno. Tady je blbý, že už my asi víme, že mu to bude trvat 10 hradů, než ho vlastně najde. Snad ho tam najdu, když ne, alespoň nazbírám pár zlatých a rozdám je vesničanům. Aho. Tutoriál nevidím. Mapu dovednosti. Mapa dovednosti, tyjo, aby jsme se tady fakt vyznali, jak to se stříhám tohle. Takže se nám bude mkl první hrát. Jasně, takže my jsme tady. Jo, a máme tady první hrad Strečno. Dovednosti. To si budeme přidávat tím pluskem, asi jakmile vybudujeme nějaký ten nový tábor těch zbojníků. Už to vidím, takže zavřít. A asi teď. Takhle. A teď proč nám, hele, vpravo nahoře vidíme něco, vpravo nahoře vidíme založené tábory 0 z 5. To je jako celková hra 0 z 5 táborů. Jo. Ještě? Takhle se to dá od to. Aha, tak tady máme hrad Strečno. Tábor Orava Oravský. Já vlastně teď nevím, co mám dělat. Já taky ne, zkus schodit, zkus jít. Jo, jo. On jde, v pohodě. Co ta tabule třeba? Jenom jestli jako bude to nějak interaktivní. Ečko, přečíst text. Nachází se na mini verzi země Slovenska. Každé místo s odpovídajícím názvem, jako například hrad Strečno, reprezentuje level, do kterého můžeš vstoupit. Aha. Aha. No. Nejde. Do domečku nejde. A skákat? Zkus. Hej. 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 To je tak roztomilý. Tak počkej, tady si přečtem cedulku. Jo. No tak. To bude zajímavý teda. To bude zajímavý, no. Ou, ty jsi pohl. Po založení tábora získáš 2 body na vylepšení svých dovedností. Ou, vidíš to? To je hustý. Na založení tábora potřebuješ určitý počet mincí, jídla, vody, dokumentů a osvobozených zbojníků. Zbylý chléb, voda a mince se z ukončeného levelu automaticky přesunou do tábora. Máme tady 0 z 5, 0 ze 2. To budou asi mince, jídlo, voda, zbojníci a dokumenty. Jo. Nedostatečné množství prostředků na založení tábora. Takže tolik potřebujeme k založení nového tábora a můžeme jich mít maximálně teda 5. Tak a tady vlastně jdeme do té lokace. Do toho prvního levelu. Jako tak hra se s náma nemaže, no. Mhm. Aha, tak on tady... Spoiler! Jako další bude mít Oravský hrad. A tamhle asi další. A ten neuvidíme. Tamhle je nějaký. Bánská Bystrica. Tábor. Takže jdem do toho. Tak to asi zkusí. Já vůbec taky nevím. Já doufám, že teďka nám to aspoň něco řekne, co máme dělat. Takže... Hrad Strečno. Pandury velmi slabý. Domy vesničanů 3, tajné dokumenty 3, uvěznění zbojníci 3. My se samozřejmě pokusíme, uvidíme, jak to půjde, ale to dohrát na 100%. Nazbírej
10 mincí pro vesničany, potřebné zdroje pro zřízení tábora. Nazbírej 90 mincí. Takže vlevo nahoře vidíme... Tohle se nám jako rozsekat. Bude no, vzít mrkev. A tamhle máme výdrž, jo jo, nahoře vlevo teda je zdraví a ty jak do toho levý klik je použít předmět, po snězení chleba získáš plus 50 zdraví. Jo, jako ona není tady taková... levý klik. Jasně. To je jak Minecraft to nahoře. Trošku jo. Ono jak to kombinuje tolik těch žánrů dohromady, že je to mixnutý. Tak člověk tomu rozpoznává i nějaký prvky z ostatních her, no. Že... to nevím, no. Tak. Ale skáče vysoko. Že strom už nemůžu. Takže už víme, jak se doplňovat zdraví. Že se dají ničit. Ah, tady je máme. Pandůři jsou tu. A prostě ten knírek, to je tak... Dobře. Tak pak jsme na tom s kamerou. No, můžu jenom. Dobrý, jsme tam. Jasně, ale tak tady je bariéra. My jsme se tady přesunuli kameru, tady byl asi střih. Aby to tam bylo vidět, to vpravo nahoře, kolik v daném levelu zřejmě máme získat všech věcí. Takže tip. Sprintem, levý shift, se můžeš pohybovat rychleji, ubírá ti to však výdrž, úplně stejně jako při mlácení. Jasný? Zde panduři, tyjo. Myslíš, že tě budou slyšet i pomocí hluku? Hlano. Nešlo tady, nebo to byla ta liška? To byla liška. Ale myslíš, že ten hluk taky, že na sebe budeme upozorňovat tím hlukem? Jo, pokud máš lano rychlým mačkáním E, můžeš svázat ležícího... Pandura. Hele, máme druhý. To bych vůbec třeba neviděl. Jde o to, jak hodně to tady všechno bude poschovávaný, no. A co teď? Já úplně nevím, jak na ně mám zautočit. Já právě taky ne. Ulož si to! Jde to vůbec? Já nevím. Juro je dobrý zbojník, Juro nikdy nikoho nezabije, jen ho na určitý čas omráčí. Nejúčinnější je omráčit pandura ze zadu. Pravý klik, vyhodit, ne, tak levý. Ne, tak to ne. Jdi k němu blíž. A teď svázat, Ečko. Pozor, svázaného pandura může rozvázat jiný, to víme. Máme nějaký achievement, že jsme sebrali svůj první mince. Bohužel nikde nevidím počet mincí, který máme. Támhle. Ne, jo. Já vůbec nevím, kde máme vidět, kolik máme mincí. Útok ve sprintu. Levý shift plus útok. Levé tlačítko myši. Každý útok valašskou tě stojí trochu výdrže, útok s nízkou výdrží je slabší a pomalejší. No jo, my musíme rychle sehnat někde nějaký jiný lano, protože on se probudí a rozváže ho. Energetický, nebo co to bylo? Jo, energetický nápoj. Jo, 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 neomezeně útočit. To je ta nevyčerpatelná energie na určitou dobu. Dostali jsme achievement, že jsme zasnuli ohniště. Prosím. Hele, je tam, rychle. On tam má toolbar, jak dlouho ještě bude v bezvědomí. Ale ono to jde pomalu. Dobrý, máme to. Tak 3 máme down. Tak panduři jsou svázaný. Jo, takže mince. Hele, mince se nám ukazují vlevo tamhle. Nahoře, dole. Jo, to zlatý. Asi. Já už se tam kroutěj, chudáci. Jo, hoši. Jestli ono vám to za ten žolt stojí, ale koukám. Máme tady první nějaký puzzle.
Zřejmě. Teď vůbec nevím, co mám dělat. Je tady někde něco, co by nám jako odpovědělo. Pro mě to asi rozmlátíme, ne? Počkej, kopko, pověš. Panduři během noci vidí na kratší vzdálenost. Víme, četli jsme. No, mám tady opravdu jako... Řekne postupně, no. je to dobrý. Ty jsi zkusil ten výskok s tím útokem? Ne, shiftem. Nedostal jsem se k tomu. Nedostal ses k tomu, že jo? Protože já jsem si říkala, to je nějaký divný efekt, jako. Tak jasný. A teď jako mám udělat tak co? Zkus stoupnout na jedničku, na dvojku, na trojku, na čtyřku. A on stačí jít. No tak. Tak by mělo být všecko. Hra byla uložena. Aha, takže tak tohle to jsou pointy na uložení, chápu. Naštěstí pořád máme plný život. Oh, kolik? Je výhodné, jasně, ten speciální, takže levý shift a levý klik. Takže levý shift a pravý klik je tak a tohle to je... Potřebuješ na to však více výdrže. Ne, pravě je to jen, že jo. Jo, ale tady máme ten zaměřováč. Au. Nemáš výdrž. Ou. Kolik máme provazu? Plán? 3. Tak. Takže by tady mělo být dostatek lan na to, aby jsme vždycky svázali úplně všechny, protože z každého dostaneme minci? Já doufám, že jo. Šavle si nemůžeme vzít, koukám. Co je to tady? Kde? Tady. Tady. No, co to je? Kytička nějaká. Jo, dobrý. Hele, tady máš krabice. Kde? Tady? No, a jo, ty můžeš rozjít. Hele, lano, vidíš, bychom neměli lano. Jo, hoši. S Jurou. Mně je žádná sranda. Aha, tak tady máme zase tohle. Co to to? Asi nic. Kamínek. Tady. Lano, mrkev. Mrkev. A tam vlevo můžeš jít. A mrkev jako můžu teď... Plus 20 zdraví. Ale víš co, to jídla my budeme potřebovat i dávat pro sebe a dávat těm chudým. Já právě nevím, no. Ale počkej, já jsem si chtěla zeptat, tam vlevo můžeš jít mezi těma lesy. Tady. Tady nahoře. Tady. Zase ne, co. To. Musíme zjistit, jak hodně jsou tady, jak je to hodně koridorový. Ne. Takže jedno z těch je dvojka a jedno je trojka. Takže zkusit nahoru na tu jedničku a teď buď to sem dolů doleva. Ne, takže to bude to druhý. Takže v tom případě je to trojka, takže to je dvojka, tady je trojka, čtyřka, pětka. Tak jestli tady budou takhle, no uvidíme, jak to tady potom bude těžký, ty puzzle. Já nemůžu je nějak přilákat, nejde na to, víte asi. To nám zatím hra ani neřekla, ani jsme to tam snad nečetli v tom návodě. A dole nic není? No tak. Už máme dva energetický nápoje. Prosím, zkusíte ještě sem takhle dolů. Sem dolů. Tady je taky konec mapy. Jasně. No. A můžeme se i utopit, no. Dostali jsme achievement, že prej nejsme plavci. Ježiš, já čumím na ty pandury a... Ale oni už jsou svázaný, tak to je ano, dobrý. Naštěstí se ukládá ten postup, no.
on řekl pomoc. Že jo? Říká pomoc. Oni nám konečně mluví. K vyhnutí se útoku nebo kulkám z pistole můžeš použít kotol. Pravý klik myši. On bude střílet. To nevím. Pokud máš náboje, můžeš střílet z pistole. Změň kurzor. Máčení kolečko myši. To je houba nějaká. Jo, teď jsou dva. Myslíš, jako... Můžeme to zkusit. Aha. Jo, to bylo všechno. Počkej, nerozbíjej to, máme málo života, budeme muset něco sníst. A ten chleba přidává kolik? 50. No, to si necháme na to. Tak jo. Takže to tady všecko rozflákáme pandurům. Čekej. Už mám 5 chlebů. Chlebů. Jedna, jednička, dva. Dvojka. To máme pořád to samý, akorát se to... No fakt, že jo? Zatím jo? Jo, tak tohle to... Takže tohle bude takový to natahování herní doby, protože jako... Tohle to je trošku nefér, no. Nebo jestli to má nějaký jako... Trojka, čtyřka je tamhle. To je šestka. Jo, to je šestka, počkej. Čtyřka je tamhle. Jestli to teda nemá nějaký skrytý řešení, který nevidíme. Víš, jakože nějakou logiku. Než že je to jenom o náhodě. Protože ne, že jako to takhle. No ale skrytý místnůstky, skrytý, to je hodně koridorový. Zatím nemám pocit, že bychom tady mohli někam uhnout, kde by mohlo být něco skrytýho. Nějaká tajný poklad nebo něco. No do vody možná tak. No. To už nic nebylo, viď? Už tak to. Ne! To je vůl. Takže nepřátelé nás zatím nezabili, ale už třikrát nás zabila voda. Aha, tak tady to máme. Co to bylo? Máme mapu prvního... Hradu. Aha. My jsme jako secret našli, jak vypadá v tom hradě. To je dobrý. Pěkný. To je dobrý. Takže tady je ten půdorys. Já jsem na začátku říkala v tom úvodě. Takže to je ten půdorys. Takže tady jsou takovýhle secrety. To je blbý. No bylo to vidět jenom kvůli té větvičce, že jo? Proto jsi tam šel. Doprčit. Oh! Myslíš, že na nás bude útočit? No to nevím. Co s tím? My tam musíme zkusit, že tam má mince? Nebo myslíš, že se dá jít z druhé strany? No... Čekaj, tady máme vesničku. No. Když jsme měli to, tak bych ho třeba mohl trefit, ale... Nemáme ani náboj. Stejně by ho jeden asi ne to. Sebrali jsme tam všechno. Já nevím. On za náma nejde. To je dobrý.
být zrovna u něj. Ještě nám neublížil. Ne, do vody, hlavně nechu do vody. A tam to nepokračovalo ne. Dál, veď? Dobrý. Jako to ovládání je trochu, protože on jde jakoby, že jo, doleva doprava, ale ty cesty jsou šikmo, takže... Ono je tu vidět, že je to krkolomný. Tak, a tady co jako? Jo, my musíme nazbírat, ale my ještě nemáme, ještě nedávej, my máme jenom 16, aby jsme viděli, kolik jich máme. Prvně nazbíráme těch 90, aby jsme věděli, že jich máme fakt to, a pak mu to asi dáme, až potom jim to dáme. Každý chce 30, že jo? Já nevím. Takže máme sebrat 90 mincí, jo, a rozdat třem chudým po 30. Já ani nevím, jestli tady můžu jako něco rozmlátit. To asi jo. Ale tady co? Mě to nevadilo, že mě tady jejich bedníka. Co? Asi jupí nebo něco takovýho. Ježíš, ahoj. Popovídat si to jde, jo. Ahoj příteli, jak se máš? Mhm. Opět zvýšili daně. To je šílenství. Super. To je pravda, pokusím se ti pomoci. Mm-hmm. Pozor! Doufám, že vesničanům nebude vadit, že teďka obdělávají to pole a mají tam jednoho svázanýho toho. Tak ho obkopou. Ahoj příteli, jak se máš? Rád tě vidím, Juro. Velice mě těší, že jsi navštívil i náš region. Doufám, že můžeš pomoci i nám. Tady to nebude stejný, tady to bude fakt jako detailně udělaný, si myslím, věřím tomu. Ovšem, příteli, kvůli tomu jsem tady. Paráda, ale tady si to můžeme uložit. To nejde vzít, že... Počkej, tady jsou tři. Si to tady stejně ještě musíme projít, ne? Nebo tady už je konec? Hele, co to je? Mrkev. Jo. Máme další achievement. Ty lopata, ne, to a proč bysme měli jako zasínat ty ohně? No to nevím. Právě, jako jestli to k něčemu, jako dostali jsme za to achievement, ale... Jo, počkej, vypít hele. Vodu? Co je? Já nevím. Zruš to. To nejde. Jsme jako vypili studnu nebo co? Já teď vůbec nevím, co jsme udělali, ale nic nám to ani nezahlásilo, žádnej tutoriál. Ale aspoň nás tak neuvidějí teďka. Kolik pak máme lan? 3, to je akorát. No tak... Běž k němu tak a pěkně. Počkej, to jsme sem šli jen tak jako... Ne, tam půjdeme nahoru, ne? Nebo ne? To je jaká zeď, ne? To bude svah. Ale to se otevírá, ne? To je taková ta... Co potom jde dolů, když vyřešíme nějakou hádanku? Tohle. Ne, tam nahoře. Tohle? To je zeďka, protože tady máš svah, že jo? To je normálně jako myslíš? Skala, no. Halo? Halo? Kdo říkal halo? No oni, že jo? Svázaný. Jo? Ale jak já se dostanu sem? To tady musí jít, ne? Myslíš, že pak druhou stranou? To nevím. Pomoc! Haló! No to jako mi to nejde. Pusti ma! Nepustím. Pusti ma! Pusti ma! No, kolik máme? 20? Tak kde jako mám chybě nějaký?
Co myslíš? No, aby jsme mohli dát nějaký zlaťáci. No sem se vrátíme. Myslíš? No. Vždyť stejně chce každý 30, my nemůžeme dát ani jednomu. Ne. Co je? No, aby nespat, že to... Jo. Mhm. Takže kde si tipnem, že bude dvojka? Vlevo? Vlevo nebo vpravo? To nevím, ale... Hej! Teď bychom spíš potřebovali, aby bylo světlo. Tady je Rinka. Ty bogo! A já jsem to viděla, jak tam padáš. Ne! Já jsem četla, že se to blbě ovládá. Jako hodně, no. Já jsem to četla, no. Bohužel. Takže tohle je trojka, jo. Ne, tady byla trojka. Teda trojka. Počkej, tady, co je tady? To je šestka. Teď čtyřka. Co pak to mám dělat? No, vůbec nevím, jak to mám skočit, tyjo. No. Hej! No, ale to jsem zrovna nechtěl, no. Ne, a stejně tam vybluchne. Ne, tohle peklo toto. Budeme doufat, že tady toho nebude tolik. Ne. Jako ono je to na tom vidět, jak to hraješ, že je to neohrabaný. Já bych to chtěla strašně zkusit, jak se to blbě ovládá. Hele, ještě jeden pokus a... No to totiž... Mačkám dva čudliky, že jo? Já vím, já tomu rozumím právě. Ne! Já teď nevím, jako když vlezu sem, jestli spadnu nebo ne. No a teď musíš jako jít na to a skočit, jo? Přeskočit to. Ne! Ježiši, přeskočit ale to! Ale já vím. On to není tak jednoduchý. Au. Hele, první smrt. Počkej, já jsem si to uložil vlastně. No jo. Ale kam jdeš? Na mě. Se vysmává, víš, ale... On nám tak není, kámo. Ty mrkve ještě vem. Já mi takovouhle radost z mrkve upřímně v reálném životě. Hele, ale teď jsem tady sebral flaštičku, jsem předtím nesebral, že? Co je toto? To nic, to už jsme řešili. Pít vodu. To je jako, aby jsme fakt změnili jako z noc, ale to je kravina, to by se přece mohlo vyspat, proč když, že to zrovna tak vyšlo, že pil tu vodu a najednou byla noc. Myslím si, že se fakt budeme vracet, jakože s tím hlas. No, ale tak máme 20, no. Chce fakt 30, ty jo. Musíme se sem vrátit, díť ta hra by nám to...
Do téhletý chvíle jsme nemohli sebrat 90 mincí, takže jsme neměli možnost. Musíme se sem vrátit. Jako u Medvěda už nic není, že? Si jim pomoct, že jo. Ty mi řekli, třeba bys si jako dál, tam to nešlo. No, hele, nebudem drážit Medvěda. Jako ovládání je taky neohrabaný, jo. Jako budeme doufat, že tady nebude moc těch přechodů na tu vodu, no. Jako takovýhle úzkých cestiček a kolem toho, aby nebyla voda, no. Tohle to ani není puzzle, tohle to je spíš, já nevím, první frustrace. My tady nepotřebujeme mít upřímně ani ty ostny, my si prostě vystačíme sami se sebou, s tím, jak se to ovládá. Je to prostě omačkání dvou čudlíků najednou, no. Ne! Ježišmarja! Nevím, jak mám jít teď. Ne. Ne, ty vole. Já teďka nevím perspektivně úplně. Jo, vidím. Co, proč? Tam prostě jenom dojdi, když jsme neumřeli. Pozor na zvonek, zkus ho vyřadit dříve, než ho panduři použijí na přivolání posil. No, tak konečně jsem uložené. A zvonek je kde? Nevím. Čekaj, hele, tady křoví, že jo, to myslím, že jsem mohl jako... Jo, ale to nám zatím, hele. Aha. On už se tam schovává. No. Asi jo, protože to zašumělo. No jasný. Hustý. Ale já nevím, kde mají zvonek. Taky zatím nevidím. Ty. Jo, prozkoumáváním objektu můžeš najít nějaké předměty, takže skříňky i stane. On zazvonil na zvonek a přišli další dva. Protože já jsem na něj zkoušel mlátit a já jsem ho měl udělat Ečkem. Našel jsme tam něco? Jo, lano. Jo. Ale hele. Náboj. A proč ty se... To nevím.
A proč ty ses do něj netrefil, jak jsi po něm zkusil střelit? Myslíš, že jsi ho netrefil? Já vůbec nevím. Že to nějak jako nezareagovalo právě. Hele, tamhle stojí ještě jeden u té brány. Kde? Tam vpravo, tam asi půjdem. Běž se pro něj podívat doleva. Tady je konec zase. Mhm. Takže my se nedostaneme k těm dvou bednám, co tam byly? Dostaneme. Dostanem. Oni jsou tady. Takže ten stín mátl. To jako jestli tady tudy mám jít pak naspátek za nima, tak jako pro mě, ale... se mi vůbec nelíbí. Je to nejde dosekat, jo? Já chci vidět ten výskok. Já chci vidět ten výskok, aby se na něj skočil. To je jako každý hráč bude mít svůj vlastní puzzle, který se bude stěžovat od nejlehčího po nejtěžší. Takže tady pořád vidíme na tom prvním hradě tady ty čísla. Jak jsem dostat nahoru, počkej. Takže já musím, hele, nejdřív se podíváme sem. No. Už jsme jako tady, jo. A tímhle tím se otevřeme, aha, co? O nic, tady máme další kámen, takže máme jedničku, dvojku. Tohle bude zřejmě trojka. Jo. Takže ani ten puzzle není těžší a těžší. Já si stejně říkám, jak tam byl ten svah, jak ty říkáš, že se tam fakt neotevřelo. Ou. Oh. Hej. Hele, dobrý, že můžeme jít po plotě, ale teda, jak se na něm udržím, to nevím. Po plotě, po zábradlí, ale... A tohle to mě vadí, jo, ajajaj, to jsem nečekal. Musíme něco sníst. Sně smrkev. Ježíš, já jsem se lekla, ono to bylo nad tím. Ne, já to nebudu riskovat, radši. Já vím, jako jasný. Zatím jako full damage tady není, ne? Že jsme jako nespadli ještě z nějaký větší výšky, že by nám to ublížilo. Takže teď je dvojka, tady to by měla být dvojka. Mm-hmm, jo. Čtyřka zbyla. No jasný, to je samozřejmě, no, samozřejmě. Ježiš, on jak je ještě tou hlavou dolů k té zemi chudák, tyjo. Hej! Ne! Proč chodí tak křivě? Dobře. A teď? Jo, už jenom pětka a tamhle šestka. Tam musíš dojít z druhé strany, ne? Ty vole. Tam musíš dojít z druhé strany. Vždyť tam jsou... Je... Ta... No, teď nevím, jestli bychom si neměli dát něco k jídlu. Si chleba za mnou nedost. A jo, počkej, takhle. Aha, tak já myslím, že to přestane. Ani tam to nepřestalo, bohužel, po tom vyřešení. Hele, uložení.
A už se dostáváme pomalu. Počkej. Kolik máme? Myslíš, že už jsme v podhradí? No, to už jsme. Tak podíváme se na tu mapu. Už jsme na hradě, v podhradí bylo. No, to... no jasný. Protože no, jo. To tady není, jo. No přijdeme tam, ne? Zleva? Myslíš? Ne. A co je ten symbol? Tohle. No, no to tam jsou... bude ten za to zavřený, podle mě, ale... Že tady jsou tři? No, že by bylo asi na jednom místě, ne? Myslíš? Protože on je na té mapě symbol nábojů, že jo? Oj, oj. Co pak si to sebrali? Chleba. Jo, to bylo no. Nějaký kulatý. Vypadalo to jak nějaká placka. Hele, mince, nekecej. A tady jsme se jako mohli skovávat, no. Oh, hele, očkej. Aspoň to tady mají osvícený, osvětlený, to je pěkný. Pomoc. A tady jsou taky... Zkus zastřelit. Okay. Oh. Tady jsou dva. Další. Hele. Pod zemí. Ty ale... kam šel, tak... No, nevím. Lano. Dobrý. Vem ho, dobrý. Zamčené. Takže... Jo, tady byly nějaký ty bomby a klíče. Lano. Nevím, kde je. Tamhle. Ne. Dělej. To nejde vzít teda, jo. A tady, jak je tam na stole, tady jsme přišli a tamhle na stole. Jsme přišli tady. Jo. Takže tady je to nějaká slepá, jo. Tady něco bude, že jo. A na stole tam je asi lano. Tamhle, že jo. Jo. A to jde vlastně rozbít, tam budou taky mince. Seber to. Uvězení zbojníci se nachází v podzemí. Na osvobození některých z nich budeš potřebovat černý klíč nebo bombu. Mm-hmm. Takže ne úplně všech, některých. No moc dobře jsi nehlídal. Ježišky, tamhle další. No tak. Už se tref. Tam nic nebylo, jo. No. Fak, nesekáš. My už máme 7 těch energetických nápojů, to bychom taky mohli začít používat, tyjo. Aby jsme se to nešetřili zase celou hru. To jako fakt, jo. Až jich bude víc třeba. Nebo silnější, až budou. Nekoukej se. Hele, bomba! Takže, s bombou můžeš nic si překážky otevírat zamčené předměty. Jako brány, musíme se zapamatovat. Otevírat zamčené jako brány a truhly. A
jak se ta bomba pokládá? Jo, tamhle, tamhle asi, že jo, zase. Asi normálně to... Jasný. Taky nic, jo. Tady se to dá uložit, což... Tady něco je. Takže asi jako... Myslíš, že tam někdo bude? To ze šprajců. Jau. Ne, tady je klíč. Stříbrný, ne černý. Dupy! Takže tady bude i víc klíčů. Co se můžu vzít? Můžeš. Jo. Pokud máš náboje, můžeš střílet z pistole. Jasný? Ale že jo, tam bylo napsaný černý klíč a my máme stříbrný klíč, takže tady bude i více druhů klíčů. Tak, tady je... Tady je nějaký tajný dokument. Další ten, jo, počkej. Je tady jenom jeden, dva tady jsou. Kam jdeš? No to je kopec, tyjo. Myslíš, že můžu jít za mnou, že by to praštilo? Nevím. Já nemám. Potřebujeme lano. Není. Protože on jak zazvonil ten zvonek a převolal dva, tak máme o dvě lana míň. A v tom křoví asi nic nebude schovanýho, viď? Ty jsi byl už v několika stromech to je a nic tam... schovávačka pro nás. Jo, fakt jo. Co tam psali s tou bombou? Co všechno teda? Rozpoznáš tu pokladnici? To bude truhlá. No jasný, ale jestli to rozpoznáš, jestli tam bude Ečko, třeba položit tu bombu? Počkej, jsem chtěl ještě tady na tyhle ty dva. Že z vás chci slaťáky. Hele. Au, ty ses nabodl na... No tak teda. Ježiš, co dělám takhle. Viděl jsi to, jak ses nabodl? Viděl, no, ale čekal jsem to. Takhle radostně na to nemůžeš skákat. A co pak je tady? Nic. Pala tajná ta, viď? Já se strašně bojím, že tady něco... Minem. Ne! Takže pro ně půjdeme do podzemí, nebo sem? Můžeme jít ještě dolů po těch schodech. No to je půjdeme zachránit. Ale tím přece level nekončí, ne? Já vůbec netuším. Ale nemám... Ale vpravo už máme vidět, že máme jednu ze tří. Vidíš to? Jo, to je Ečko, to je na Ečko, aha. Jo. A můžeš jít zase nahoru? Jo, dobrý. Jasný. Tak mám jít nahoru tady? Já nevím. Jako oni nám neutečou, že jo? To bylo docela jako... Ježíš, oni se tady v těch systémech vyžívají tady. Oni se tady v tom fakt vyžívají. Ale hele, paráda, tady se to nebude, to všechno. Tento strážce je, už ho máme tady, je rychlejší a silnější než ostatní panduře, má klíč od hradu. Tak ono ho třeba budeme potřebovat kvůli toho, aby jsme pustili ven? Kde je? Nevím. Tamhle vidím klíč. Nahoře. Tadyhle. Tady je! A má tam ten klíč, vidíš, jak má ten klíč? Mhm.
Takže já si dám energetický ten, jo, to je 150, takže těsně až na mě poběží. Uhejbat! Je po nás! Ty vogo, to bylo rychlý. No to lano, no. Teďka budeš pořád brát. Teď nevím, co mám dělat. To ale nebylo by třeba, kdyby nás bylo víc na něj? Jsi to blbost? To mě nenapadlo. Ale hlavně, že bych to pokcal. Nejde. Jde to. Já on se... On se než prajsnu ve zdi. Tam šprajsnu ve zdi a jak seš. Tak po něm vystřel. Jo, kulačka. Dobrý, máme ho. On nejde svázat. Ne. Jak mu badá. Tohle. Bíj se sebrat, bíj se sebrat. Všechno mě dej. Ten byl dobře bohatý. Ne, ty vázy určitě půjdou rozbít, když půjdeš na tu síťku, ne? Jak se dostanu tadyhle? Tady musíš vyřešit ten puzzle, aby jasně, se ti jo, otevřelo jo. Toto. Tady se můžeme něčeho napít, jo. Já nevím, co to, k čemu to je. Já taky ne, to nám zatím hra neřekla, jestli se nepletu, nebo nevím. Ne, takže to bude samozřejmě až ten poslední. Dvojka. To nebude. Je? Je. Zde neválej se potom. No, to se vyplatí. To docela hodně blízko za sebou je uložení hry, všiml jsi? Dobrý, fakt nás to nezraňuje. Pád. A jinak já si myslím, že když půjdeš na tu zítku, že to normálně rozbiješ. Jako jak? No, když půjdeš na ty schody. Jo, ty kalichy. A no. No, taky v tom, jako jo, myslím dobrý. Si to. Bude to jako takový těžší, ale... Můžeš mi prostě ukázat ještě jednou tu mapu? Toho hradu. Protože vidíš, ty náboje... Mají úplně stejný symbol a znak jako je na té mapě. Víš? No, ale a to je znak jako náboj. Já jsem sebral víc, že jo, takže... Já právě nevím, co to značí, protože to tady bohužel není žádná legenda nebo něco napsaného. Tady tudy tam prostě vlezem a tady někdo je. To je podle mě to podzemí, protože... Jako kde my teď můžeme být? Já právě nevím, já jsem se na to právě chtěla podívat, víš, jestli se tam nezorientujeme. Já nevím, jestli pro ně mám jít, když mám ten klíč. Pomoc! Máme dva klíče, dokonce. No. Ježiš. Tady to je první věc v té hře, která se mi fakt nelíbí. S tím, jak se to ovládá. To teda ne, no. To zní jak výstřel. Hele, tohle vůbec nevím, co je. No jo. Hele, radši to přeskoč. Stoj! Stůj! Nic nevidím. Já taky ne. Ježiš, to je dement. Jako já teda, že jo, samozřejmě. Chleba, chleba, vem si chleba. To bych mohl, no. Máme achievement, že jsme ho zachránili. To moc zmizel, viď?
Co je tohle? Další. A tady máme, jasně. Pranýř, tak nic už neseberu asi, ne? Je to asi všechno tady. Asi ne, no. Kostičky. To je dobrý, tak jsou hotový. Znám. Ne, už. Mě zajímalo, co to dělá. No, mě samozřejmě taky jsem teďka chtěla říct. Můžu to zkusit. Halo! Ty vole. Už to víme. Pustíme! Nepustím. Jo, teď já chci jít nahoru. Tak jo, tak jdeme asi dál. Jdeme do hradu. Takže... Rozumím, máme... Děti všichni chrápou, nebo nechrápou. Máme... Takže jo. Máme teda tři, ještě nám chybí obšťastnit tři baráčky. A co je to třetí? Jak máme jednu ze tří? To byl ten dokument. To je ten dokument, nebo... no. Jo, je to ten dokument. To je, že jo, to jo. Ten... Sviteček. Já jsem se nebyla jistá. Na jeden sviteček. Oj, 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 teď vůbec netuším. Tady jsou dva panduři, co je tady? Co je to zelený, vidíš to? Kde? Na té podlaze? To je hrášek! To přece bylo v nějakém tom traileru, jak se potom smek. Fakt. Myslíš, že tady můžeme mít neomezeně? Čeho? No věcí, jakože 99 nebo... To je... Zatím jako jde to přes 10. Už máme 12 energetických nápojů. Myslíš, že můžu rozlákat? Ne, to. Hele, prozkoumat. Klíč, máme další klíč. A máme teda dvě bomby. Já tady nevidím, jestli to něco není. Co bylo? Pozor! Ježiši, tady zvoneček, já jsem se nevšim té demence. Já taky ne. Já jsem to brala prostě jako dekoraci, já jsem si toho vůbec nevšimla. Já takhle ečkem, ty jo. Máš svázaný všechny? Jo, jo. No teda... Je, tak tohle to bylo teda fópa. Tohle, jo, tohle to bylo fópa. Ale, tak ještě jeden. O, ty jo. No, lano se vždycky hodí, hele, co sa. A tady máme truhlu. Takže. Hele, objekt. Nic. Hele, ono to svítí, vidíš to? Ono to má takový světlušky. Takže tuhle tu truhlici my můžeme reálně... Hele, dokument. Dvě ze tří máme. Je to on? Jo, hele, myslím, že tohle... Na ně hodit, to je dobrý. Takže myslíš si, že tuhle tu truhlici můžeme buď to zničit bombou, nebo ji odemknout? Co? Bombou. Myslíš, že bysme nenašli klíč? To přece nevíš. Hele, počkej. Máš dostatek mincí pro vesničany. Vrať se k vesničanům a rozdej nazbírané mince. Každá dřevěnice vyžaduje určité množství mincí. Potřebné zdroje pro zřízení tábora. Je, tak, no tohle, jestli se hlavně. Nám chybí ještě jeden dokument. Ten asi najdeme tak. Já vidím dokument! Já hodím do kino. No tady je strašně moc. To je, hele, použij energetický nápoj. Rychle.
Co říkal? Teď jsem mu nerozuměla. Já taky ne. Něco... To je další trůla. Hele. To je ten klíč od té bedny dole. Tady od tady bychom měli mít? Ne, to nejde. Počkej, to nejde. Aha. Tohle to je... No tak. Počkej, tady další. Tady přece nenecháme. Už se do toho začínáš vžívat, do toho, jako. Jo, akorát to volá. Do té hrabivosti, já vím, já vím. Ještě furt jako... Já vím. Nepadlo do ruky. Myslíš, že jsme tam sebrali všechny? Oni jsou tam tak zabagovaný, ty mince. Zkus ještě jednou jít sem dolů, schválně jen tak jako, pro sichr. Ještě jednou tam takhle jít zkusit, skočit všude. Snad jo, budeme tomu věřit. Tak, tady je hrášek, takže jako... Ani bacha. Hrášek, ne. Tak, jsme tam. Hele, to je pěkná ložnice. Tohle jako rozstřískat to nejde, když už jsem to jako vybral. To taky nejde. Modrý klíč. Takže dole, jak se vybouchlo tu truhlici, byl zelený. No jasně, on co budeme měl, dělat on to má takhle no, jasný, okraj. No jasný. Co budeme dělat s tím zeleným klíčem? Hele, pěno. Klavír teda. Nejde. Ani rozflákat. Takže to je všechno? Teď se máme vrátit do vesnice. Takže máme tady, no, máme tři a tady to jsou ty tři baráky. Jasně. Ty tři baráky, kterým pomůžeme třem chudem. Takže tady asi uděláme střih, ne? Jestli se bude muset fakt vracet. Víš, jak to myslím? Pro to video, tak já nevím, tak tady asi uděláme střih. Je to, můžeme. Aby to nebylo tak zdlouhavý, když se budeme vracet, protože tady se už po cestě asi nic nestane. Pokud se tady něco po cestě stane, tak se přihlásíme, jinak se uvidíme asi v té vesnice. Hele, ono se nám to takhle pěkně bude ukládat po cestě, takže... Ale to víme. To nic není, to že to je špagátek, to jsem se nevzal předtím, jo. Hej, jo. No tak jen tak mimochodem jsme zpátky. Ty už to komentuješ, ani se nepřivítáš. Takže nechali jsme tady jedno to lano. A jdeme to teda rozdat. rozdej vesničanům. Tak běž rozdat vesničanům. Takže. aha. Ježiš, to je pěkný. On tam má kytičky a papání. Jak má na tom baráčku kytičky. Tak si chudý, pojď dáme. No jo. Kde pak seš, tadyhle? Nebuď smutnej, podívej, ale máš pár drobných. A máme to level dokončen, shromážděné prostředky, takže nám zbylo 53 mincí, které jsme si vlastně teďka odneseme do naší basky, základny. Máme, zbylo nám 5 chleba, 12 energetických nápojů, ty si teda asi budeme moct vzít potom na další hrad. Já doufám, že jo. Budeme si moc vybrat, co si dáme na další, vezmeme na další hrad. 3 dokumenty a 3 zbojníky. Tak můžeme pokračovat. No, ale to asi až příště, ne? No počkej, já si myslím, že teďka dostaneme do základny a ještě postavíme ten tábor, ne? Nebo si myslíš, že na ten tábor těch zbojníků nemáme všechno? Je takhle, víš? No tak počkej, jak já nám pokračovat. Protože my se teďka vrátíme do, vidíš? Tady do. No jistě. Tábora. Jasně. Teď nevím, co se děje. A počkej, máme 2 dostupné body za to, že jsme odemkli první tábor zbojníků. Takže co si vylepšíme? Navíc. No určitě sílu útoku. A? A rychlost. Je zdravý, jako to se furt docpem chlebem zatím, tak nějako ta výdrž. Jsem ještě jaký to, na to, když tak máme ten elixír a... Tak jo, tak teďka, když dáš zavřít,
tak co se stane? Teď se ještě teda podívám. Takže tamhle, když půjdeš do toho tábora, Orava, bude tam něco, stav tábora. Zbojnický tábor byl úspěšně založen, získal si 2 body na vylepšení postavy. Už jsem je utratil. Jo, ok. A teď se nám teda otevřel... Hele, tady je zbojníček. No jasný, no jasný. A teď se nám teda otevřel další hrad, jestli se nepletu. Cesta k dalšímu hradu, což by měla být teda... druhá úroveň. Oravský hrad. Takže příště se podíváme na Oravský hrad? Mhm. Tam máme, že jsme toto, máme to. Jsme to vybrali, vyloupili. Vyloupili, takže tady, vidíš, tam máme ty, kam se nám to potom bude, ty bariéry, kde se nám bude mykat dál, na tak další hrade. No v příštím díle budeme drancovat tady ten Oravský hrad. Oravský hrad? Tak ho pořádně vydrancujeme. Hele, zatím se mi to šíleně líbí, akorát to ovládání. To ovládání je to. Je to jeho první počítačová hra, nechci o tím nějak omlouvat, ale říkám si, jestli to není na gamepad, na ovladač, víš, je, na protože připojení. Protože ty můžeš chodit šikmo, že jo? No, takže bohužel to není natolik optimalizovaný na klávesnice, no, což je blbý, mrzí mě to, no, ale uvidíme ale dál. Ale se s tím nějak popasujeme. Nějak to snad chytneme do ruky a půjde to. Zatím jako ze začátku mi to přišlo docela náročný v rámci toho ovládání, ale věřím tomu, že se do toho postupně dostaneme. Ono, když na začátku hry na vás teďka takhle všechno vychrlí, jenom a ještě bez vizuálu toho, abyste to začal vlastně hrát postupem času a naučili se to postupně, tak to vypadalo šíleně, ale zatím jo, já doufám, že příště i zkusíme ten výskok s tím. Uvidíme. Uvidíme. Tak jo. Tak jo. My doufáme, že se vám hra líbí jako náma. Zatím ahoj.